Hele, nazdar, nazdar, já vím. Teďka to video, to nikdo nepoberete, hele. To přijde, tak je zoufalý. Ale já ho musím prostě udělat tohle video. Koukej. Češi znáte to. Když prostě máte rejži. Sáčky z rejže, prostě to uvaříte všechno úplně skvělý, prostě rejže. A teď je mi úplně jedno, jak to zní absurdně to video, je mi jedno, co se o tom bude myslet. Ale já jsem teď úplně jsem objevila té revoluci s rejží. Má revoluci, ale protože jsem se snažila to natočit a místo toho jsem točila ruce, tak už mám tu rejži dostanutou z těch sáčků. Ale ten fór je v tom, jak dostat rejži z toho sáčku. Fakt, a já nekecám, já doufám, že tady nehraju pro orchestr a že už to všichni dávno nevíte a já jsem tady jediná naivní, která jsem to prostě nevěděla. Ale já přísahám, já jsem vždycky dělala to, že jsem vzala takhle tu rejži a nejhorší, co na tom bylo, že jsem byla vždycky celá popálená. Musela jsem prostě vzít nůžky nebo nůž a teď jsem to tam pižlala, teď mi to nešlo a byla jsem z toho úplně nešťastná. A já jsem zjistila, jak strašně jednoduše se dostane ta rejže z toho sáčku, normálně. Ale protože to nemůžu teď ukázat, protože už jsem to vyndala, protože jsem to natáčela předtím, tak to jenom vysvětlím. Normálně vezmeš ten sáček s tou rejší, takhle jakoby do ruky, jednu druhou prostě, a takhle to zlomíš jenom. Máme do toho dáš prsty, jakoby máme to praskne a takhle to z toho vyndáš. Během jedné setiny to máš na mé věku. Já vím, že to zní divně prostě. Já vím, prostě takhle máš ten sáček, chytneš to, takhle to jakoby zadeš prsty a úplně nadhne to zlomíš. Ono to prostě jakoby je takový materiál jemný, že to prostě jde těma prstama. Takže já jsem z toho úplně vyřízená. Mě zajímají, hele, i komentáři, jestli se to někdo věděl. Jakoby, jestli jsem jediná, kdo to nevěděl, tak to video smažu prostě. Ale jestli to všichni pižláte nůžkama a prostě nožema a nevíte o tom a stačí to jenom takhle rozlomit. A předtím, samozřejmě, když máte vařící ty sáčky, tak to prolejete ledovou vodou, přidržíte si ty sáčky, vylijete vodu a když je máte prostě jenom vlažný, tak do toho takhle zandáte, takhle stavíme to do dvou ruk. Těma prstama to jako do toho uděláte díru a vyndáte. Hotovo. Takže, dobrý, ne?